Marku a 14. ten nájem. Aha. Tvůj nástřel je prostě pecka. Opustila mě Andrea. No, potřebuji okamžitě volno. A já zase potřebuji argumenty pro tvou výplatu. OK. Marku, co tu tady děláš? Sedaj, pokecáme. Kam tě mám hodit? Ani nevím. Opustila mě Andrea. Hral jsem výpověď v práci. No, to jsi měl udělat už dávno. Že jdeš od výplaty k výplatě, práci si nosíš domů. Mluvil jsi s ní? Ne, napsala, že mě zítra čeká v Benátkách. No tak pojedeš, ne? Rád bych. Ale slyšel jsi o flyboardu? Jo, pěkná hračička. Mám tu dneska objednaný v Saint-Tropez? Tak mě napadlo, co kdybych ti koupil letenku a přiblížil tě trošku k Benátkám, co? Cože? Ale z prací je to jak s adrenalinovým sportem. No třeba flyboarding. Buď trapně jezdíš na vlně a myslíš si, že to je skvělý, anebo vystoupáš nahoru a uděláš backflip. Vymazlený saltičko v 9 metrech. A pak padáš strmě dolů a těsně nad hladinou to vybereš a jedeš nahoru, ještě výš. No prostě děláš práci, která je riskantní. Je to adrenalin, výzva. Ale máš svobodu. A taky cash, aby sis to užil. Tak pojď.
Myslím, že bys měl vyrazit. Hele, co kdybys pracoval se mnou?